I feed on your terror. Vítám vás všechny u nového speciálního dílu, ve kterém bych chtěl rozebrat poměrně zajímavou věc z nadcházející expanze Battle for Azeroth, o které se momentálně celkem hodně mluví, jelikož je okolo ní hrska spekulací, zatímco spousta lidí vůbec neví, o co jde. Ano, jak jste poznali podle názvu videa, dnes se podíváme na vše, co víme o takzvaném Ghoonovi a trošičku se ponoříme do teorií, které s ním souvisí. Nyní, co nebo kdo je to Ghoon? Ghoon je pátý prastarý bůh. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud... Okej, půjdeme po pořadě. Ghoon je mocné stvoření, které se objeví v nové expanzi Battle for Azeroth a podle toho, co víme, bude uzavřené ve velké titánské struktuře, jen se jmenuje Uldir. Tahle struktura, podle toho, co víme, tak měla být lokací, ve které se prováděly různé experimenty titány. A jedním z těchto experimentů byl takzvaný Ghoon, replika prastarého boha, za jejíž pomocí měli titáni zjistit, jak by se mohli zbavit takzvané Curse of the Flesh, která postihla jejich následovníky a tím pádem hodně zeslabila jejich celou armádu. Bohužel se jim to nikdy nepodařilo a tenhle experiment měl být proměněn do úplné hnící zrůdy. A když nakonec titáni zjistili, že nedokážou najít cestu, jak vyléčit Curse of the Flesh, tak se rozhodli, že tohle stvoření uzavřou v Uldiru, zapečetí ho třemi magickými pečeťmi, ať mají jistotu, že nikdy nemůže utéct a nakonec ho zde jednoduše zanechali. Bohužel anebo bohu dík jsme o něm neslyšeli až do nejnovější expanze Battle for Azeroth, kde vlastně o něm slyšíme poprvé a ve které se dozvíme, že jeho vězení začíná slábnout, stejně jako u všech ostatních prastarých bohů a nyní ho drží už jen jedna pečeť. Ghoon měl proto tohle využít a začít korumpovat všechno, na co prakticky narazí. Jako první se pokusil vzít mrtvé duše trolu od mocného loa, které se jmenuje Bvosambi, loa smrti, dále měl skorumpovat další loa, které se jmenuje Hir-Ek, loa netopíru a společně s ním i spoustu jeho služebníků. Bohužel poslední věcí, kterou o něm víme, je, že ho uznávají tzv. Blood Trolls neboli krvaví trolové a taktéž, že se ho snaží osvobodit troll jménem Zul společně s jeho služebníky nebo spíše spojenci, generálem Yakrazetem a takzvanou Jazmou. To už by bylo avšak všechno, co nám bylo řečeno o samotném Ghoonovi, až na nějaké věci, které se budou týkat samotných teorií, které bych nyní chtěl probrat. Těhle teorií byla popravdě hrstka, myslím, že jsem viděl tak 4 různé teorie o tomhle stvoření, co by to jakože mohlo být, co by mohlo způsobit, ale pouze jedna jediná teorie mi přijde jako pravdivá a opravdu jí věřím, že pravdivou je. Tohle teorií, anebo možná dokonce nyní už faktem, je, že Ghoon je pátým prastarým bohem, na kterého jsme tak dlouho čekali. Ano, přesně tak, již dlouho se spekuluje, že na světě Azerothu je 5 prastarých bohů. Vlastně tohle bylo 3x nebo dokonce 4x změněno. Když Blizzard původně říkal, že máme 4 prastaré bohy, potom říkal, že máme 5, potom zase 4 a teď nakonec potvrdili, že prastarých bohů je opravdu 5. Těmihle bohy jsou samozřejmě Yasharash, K'thun, Yogg-Saron, N'Zoth a nakonec poslední pátý, kterým je nejspíše Ghoon. Nyní, co mě vede k téhle teorii? Vlastně tím je spousta faktů, které momentálně můžete vidět ve hře. Pro příklad v samotné betě je Ghoon nazývaný Old Godem, neboli prastarým bohem, jednou z nejdůležitějších postav krvavých trolů, která se jmenuje Grand Mada Athena, která ho prastarým bohem nazývá a myslím, že do vydání Battle for Azeroth se to nezmění. Samozřejmě tohle by mohlo znamenat více věcí, jelikož prastarými bohy byli nazýváni ve World of Warcraftu třeba titáni, jelikož prastarý bůh neboli Old God je univerzální slovo, které se nevztahuje jenom k té známé pětici. A může to být myšleno jednoduše jako prastarý bůh, který nemá vůbec s pěticí nic společného. Tohle ale bohužel není všechno, co ukazuje na to, že Ghoon by mohl být prastarým bohem. Další věc je třeba rozhovor s herním designérem Jeremy Fieslem, který nazval Ghoona Old God Type Creature, neboli stvoření typu prastarých bohů a poté následně řekl, že nám nechce Blizzard vlastně ještě říkat, co Ghoon doopravdy je, jelikož nám nechce nic spoilerovat. Já, aby se přiznal, si nedokážu představit, co by nám mohl Blizzard sdělit, o čem ještě nevíme. Protože hodně lidí spekulovala, že třeba Ghoon by mohl mít něco společného s Hakárem, ale to bylo vyvráceno. Takže Blizzard už nám nemůže říct nic nového a je samozřejmě na to, že Ghoon je pátým prastarým bohem. Kromě tohohle je zde ale ještě jedna otázka.
Proč by titáni uzavřeli Ghuna do vězení, které by poté zapečetili, namísto toho, než aby ho jednoduše zabili a ten nikdy nemohl ohrozit svět Azerotu znova? Já si totiž myslím, že titáni vytvořili nového prastarého boha. A jak asi víte, prastaré bohy nikdy nemůžete zabít, protože kdybyste je zabili, tak by způsobili mnohem větší škodu, než kdyby byli naživu a uvěznění. Tohle tedy mohl být důvod, proč si titáni řekli, hej, necháme ho tady namísto toho, než aby jsme ho jednoduše zabili a měli po problému. A tohle, jak jste mohli slyšet, je pouze jeden z hrstky důkazů, které už jsem vám představil, které všechny naznačují, že on by mohl být prastarým bohem. Já vím, co mi lidi budou psát do komentářů. Budou psát třeba lidi, že prastaří bohové byli vytvořeni Voidlordy, anebo ej, však Ghun je úplně slabý v porovnání s ostatními prastarými bohy. A na tohle vám musím odpovědět, že nic z toho není pravda. Podle toho, co víme, tak Ghun je totiž dostatečně silný na to, aby pokud by teda chtěl a pokud by utekl, mohl zničit celý Azeroth sám. A i přestože není silný jak ostatní prastaří bohové, tak taktéž je rozhodně silným protivníkem. Druhou věcí je, že prastaří bohové byli vytvořeni Voidlordi. A to je pravda a víme, že tak bylo u 4 prastarých bohů, které známe. Nikde ale není psáno, že prastarými bohy jsou pouze stvoření, které právě byly vytvořeni Voidlordi, jelikož nemáme žádnou přímou definici a ve skutečnosti jsme ve WoWku slyšeli minimálně o dalších 3 prastařích bozích, kteří se nachází na jiných planetách a stovkách dalších, kteří se nachází po celém vesmíru. Takže až na to, co nám bylo řečeno v první kronice a to, že prastaří bohové jsou vytvoření Voidlordy, tak nám nebylo o nich řečeno nic víc a je možné, že titáni opravdu vytvořili nového prastarého boha. Navíc na Wikipedii, která sice není oficiální, ale taktéž to řídí velká část lidí, tak je napsán Ghun jako 5. prastarý bůh, což nic neznamená, jenom to ukazuje na fakta, které nám už jsou dané ve hře a především to ukazuje na to, že lidi si jednoduše nechcou přiznat, že by to mohl být 5. prastarý bůh. Samozřejmě nemusí to být na 100%, ale všechno dokazuje, že je prastarým bohem a nejspíše nám ukáže pouze čas. Bohužel to bychom měli všechno, co se týče k mojí teorii o tom, co Ghun opravdu je a k tomu, co o něm víme a co jsme si vlastně řekli na začátku samotné epizody. A co si myslíte vy? Napište mi to do komentářů, anebo budete mít nahoře hlasování, ve kterém můžete zvolit, jestli si myslíte, že Ghun prastarým bohem je, anebo není. Pro dnešek by to bylo avšak všechno a já si myslím, že je vhodný čas vrhnout se na outro. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete zanechat like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé 2 dny. Pro dnešek by to bylo avšak všechno a já už bych se s vámi chtěl rozloučit, takže se zatím mějte a doufám, že se uvidíme u další epizody. Zatím. The seal's broken. The Titan's gone. The era of rot begins.